OK. Tak, já. Slyšel jsem, že už jsem establishment, takže v té naší scéně celebrita. No nevím, nedokážu říct, furt je pro mě důležitý, každý, komu stojí za to každý slovo chytat. Slyšel jsem, že jsem kurva hajzla arrogantní a prej si myslím, že jsem mužčí scény, to nevím, ale mám radost ze všech, co mi řekli, že jsem jim nějak pomohl aspoň něco změnit. A že jste si novou věc zastáhli, to si doopravdy vážím, i když někdy na koncertech je to spíš jak na stáži, a některý z vás se aspoň tak tváří, a někdy je to sranda jak přehlídka čestnej stráží. Věřím, že kdyby se z toho zkoušelo na známky, některý z vás si budou dělat snad i poznámky. Na druhou stranu já to chápu, musí to být muka, bejt v jednom kritik, producenty, stínovej zvukař. Asi je to fakt taková blbá doba, každý, kdo si stáh mý IP, mi teď dělá psychologa, a můj psycholog si včera stáh to inkognito, nemám to dávat zadarmo, píče, patří mi to. Asi je to fakt taková blbá doba, každý, kdo si stáh mý IP, mi teď dělá psychologa, a můj psycholog si včera stáh to inkognito, nemám to dávat zadarmo, píče, patří mi to. Slyšel jsem spoustu kravin o tom, jak by se měl žít, jak jsem si mohl dovolit, ty vole, nevolit, že teď mám akorát tak držet hubu, rozkaz, pane, mohl bych teda taky přestat platit daně, sliboval jsem LP, EP, nic z toho tu není, znáš to, člověk míní, okolnosti pak nějak plány mění a důležitější než sraní s novou sportodeskou byly plug and play, kapela, co šla jinou cestou, máme novou optiku, politiku, liriku, popíráme zkušenosti, tradici i logiku, jsme černá ovce, černej Petr, černej kůň. Jen z pohledu profitu, sne jak smradí na pitu. Všeho se zbavit, zničit, to co jde tak prodat, získaný prostředky okamžitě investovat, nemyslet na budoucnost a podobný blbosti, pro pár minut euforie na zvukový rychlosti. Slyšeli jsme tolik moudra o tom, co je dobrý být, co by být měl mít, jak by být měl znít, že jsme se rozhodli to schéma opustit, ten být už nečeká, až se vám bude chtít. Stáhli jste software na PC, kopli synťák a MPC, tam byl to jediný, co nebylo v krabici. Každý, kdo má klávesy, si myslí, že je muzikant, když to slyším, přeju si, aby zase začali samplovat. Že umějí 300 tónů, to neznamená, že měli by to hrát, když to slyším, přeju si, aby zase začali samplovat. Měli by se zamyslet, než budou něco vydávat, párkrát si to poslechnout a pak to nevydat. Asi je to fakt taková blbá doba, každý, kdo si stáh mý IP, mi teď dělá psychologa, a můj psycholog si včera stáh to inkognito, nemám to dávat zadarmo, píče, patří mi to. Asi je to fakt taková blbá doba, každý, kdo si stáh mý IP, mi teď dělá psychologa, a můj psycholog si včera stáh to inkognito, nemám to dávat zadarmo, píče, patří mi to.